Dobrý večer, hlásím se dnes naposledy z Chomutova. Kometa tady dnes porazila Chomutov 6-2. Dnes jsem si vybrala na rozhovor Kamila Brabence. Dobrý večer, Kamila. Dobrý večer. Chtěla bych se vás nejdřív zeptat, kde vidíte příčiny takové proměny ze dne na den. Tak určitě to bylo o bojovnosti, která nám včera trošku chyběla a přidali jsme bruslení a samozřejmě měli jsme i trochu štěstí, že se puky odrážely k nám a proměnili jsme přesilovky. A jak se vám hraje v nově složeném útoku? Myslíte, že to byl právě ten správný impuls? Tak určitě trenér něco musel udělat a udělal tyhle změny v útokách a nás poskládal vlastně ty zkušenější kluky k sobě, co jsme hráli extraligu a myslím, že to přineslo svý ovoce. Co ještě říkáte na tolik vyloučení ve třetí třetině? No tak jim samozřejmě nic za tohle stavu nezbývalo, než faulovat a trošku nás zkusit rozhodit, ale já si myslím, že jsme se s tím popasovali dobře a máme kluky, který se umí porvat a nakonec zase v té bitvě jsme měli navrch, takže pro nás to nic neznamená. A co fanoušci, tady v Chomutově jich bylo dost, asi kolem 500, co na to říkáte, to určitě skvělý pro vás. Výborný, tady ty lidi jsou fantastický a my jsme hrozně rádi, že vlastně fandili i včera za to nepříznivého stavu, tak nás znali dopředu a dneska vlastně nikdo nám neukázal, nějak nedal najevo, že jsou třeba rozčilení nebo rozladěný za ten včerejšek a naopak prostě fandí a jsou skvělí. My jim hrozně chceme poděkovat touhle cestou a doufáme, že doma tu sérii otočíme v náš prospěch. Díky za rozhovor, se daří dál. Děkuju, naschle. A já ještě připomínám, z Chomutova Kometa tady porazila Chomutov 6-2. Stav na zápasy je tedy 2-2. Série se přesouvá do Brna, kde se bude hrát v pátek. Tolik pro dnešek, pro Rádio Krokodýl, Zuzka Říhová.